Miluju tě. Už jsem se tě měl zeptat dávno. Tiffany, staneš se mou ženou? Chucku. Ano. Ano. Chucku. Proč pláčeš? Vždycky na svatbách pláču. Pane Bože, já pláču. Zajímalo by mě, co ještě funguje. Nevím jak ty, ale mně roste jak Pinokiovi nos. Myslím si, že funguju úplně správně. Počkej. Co je? Máš gumu? Jestli mám gumu? Jo. Tiff? Co? Podívej se na mě. Celý jsem z gumy. No to je dobře, ale počkej, myslela jsem, že jsi z umělé hmoty. Tiff, Co? polib mě.